večer, ta noc, ta byla taková na hraně docela, to jsem říkal, to jsem zvažoval, že vylezu, ale potom to bylo urychleno jinde, takže potom se to dalo spolknout. Takže ještě jednou, 1 hodinu, 20 minut. To není možný, jsme viděli celou spolu. Že ses mě ztratil. Mě furt potkával, ale to bylo. 8 hodiny. Jsme dali spolu sice. Na páře jsem u 5 jsem svačil půl hodiny a tak všechno. Kultuře. Ještě jsem si popověděl z Převodnoc. Tam to skurádno, jak tam. I've tried like you to do everything you wanted to. This is the last time I'll take the blame for the sake of being with you. Everything falls apart, even the people who never frown eventually break down. The sacrifice of hiding in a lie. Everything has to end, you'll soon find we're out of time left to watch it all unwind. The sacrifice is never knowing why I stay when you just push away. No matter what you see, you're still so blind to me. Reverse psychology, failing miserably. It's so hard to be left all alone. Telling you is the only chance for me. There's nothing left but to turn and face you. When I look into your eyes, there's nothing there to see. Nothing but my own mistakes staring back at me, asking why. The sacrifice of hiding in a lie. The sacrifice is never knowing why I stay when you just push away. No matter what you see, you're still so blind to me. Why I stay when you just push away. No matter what you see, you're still so blind to Já jsem do Lucery, jakož... Žádný dolů. Já král orientačního běhu. Uveď slova na pravou míru. Neslyším. Nahlas. Se mě nedařilo dopoledne v orientačním běhu. Uveď na pravou míru. Takže si nechte chutnat.
Já král orientačního běhu. Si popel na hlavu a takhle to nevěděl. A jak je ta formulka? Jak je ta formulka? My chceme celou formuli, jinak to nevypnu. Formuli, hlavec. Já král. Pojď, neboj se. Dobře. Já král orientačního běhu. Vám přeju dobrou chuť. Děkuji. Hlavec. I'll make it through the rainy days. I'll be the one who stands longer than the... Shimano. Jak svině hodně točí, ty vole. 15 hodin v lese, v úzce, ty mám 15, vole. A jdu se osprchovat do nějaký studený, vole, vody.